Zdravím tady Terry, já normálně předávám video o svém životě s bipolární afektivní poruchou a vzhledem k tomu, že jsem byla tento leden hospitalizována na psychiatrii právě s bipolární depresí, měla jsem prostě jednu epizodu a bylo prostě potřeba hospitalizace, tak jsem si řekla, že z toho vytěžím, co jde, prostě všechno, co jsem se tam tak nějak naučila a dělám tuhle tu sérii videí s názvem Postřehy hospitalizace a ta má za cíl vám představit různé typy diagnóz, které v podstatě během případné své hospitalizace můžete potkat, ale hlavně také, abyste viděli, z jakých důvodů se lidé nechávají hospitalizovat pro případ, že byste to vy anebo vaši známí potřebovali. Tohle je zkrátka záměrem celé téhleté série. No a dostali jsme se k vašim oblíbeným hraničářům, takže tento díl je o hraniční poruše osobnosti. Teď nevím, jestli je to jenom mnou, ale mám prostě pocit, že každý hraničář si k sobě najde svého bipolára. Jako, že je neuvěřitelné, jak ty dvě diagnózy, když jako kdyby jsou podobné, ale zároveň strašně rozdílné, že se prostě tihleti lidé velmi přitahují. I když na druhou stranu hraničář k sobě přitahuje spoustu nestabilních lidí, ale k tomu se dostaneme. Jakékoliv video na téma hraniční porucha udělám, tak to má vždycky prostě větší ohlas než ostatní. Tohle je vlastně moje třetí video a s každým dalším videem se můj pohled na hraničáře trošku mění. Vlastně moje první video bylo rozdíl mezi hraniční poruchou osobnosti a bipolární afektivní poruchou. Řekla bych, že doteď je to moje nejvíc kontroverzní video, protože jsem tam fakt jako říkala i své negativní zážitky s hraničáři a takže tam byly velmi smíšené komentáře. Buď to lidi vyloženě nesnášeli a říkali, že to vůbec není pravda, anebo tam byli lidé, kteří naopak říkali, ne, jako bohužel některé věci jako fakt sedí. Tak jsem si řekla, OK, trošku zmírním a natočili jsme rozhovor s Little Bit More Human, určitě někde dám odkaz, slečna, která právě točí videa o hraniční poruše osobnosti, kterou má. A tento rozhovor je spíš točený právě z pohledu hraničáře. A řekněme, že to, co jsme pusy uslyšíte teď, tak je taková zlatá střední cesta, protože opět jsem se o hraničářích naučila hrozně moc během tohohle svého pobytu. A je to komplexnější, než se zdá, tak se do toho pustíme. První den hospitalizace jsem zamířila samozřejmě do kuřárny, kde prostě jsme mohli kouřit cigarety v klídku a pobavit se a byl to takový i způsob, jak to říct, socializace. A hnedka mě oslovila skupinka holek, kteří tam byli, že mě od někud znají, takže jsem v podstatě neunikla ani prvních pár hodin tady tomuhle svému YouTube kanálu. A mezi nimi byla slečna výrazně nalíčená, obarvené vlasy, měla svůj styl oblékání. A hnedka mě poznala právě z toho dost kritizovaného videa prvního, které jsem udělala hraničáři, že se na to dívala den předtím a že jako jestli jsem to já a jestli se jí podepíšu na kozy a tak. A já jsem se začala omlouvat, že asi to bylo trošku drsnější. Ona říkala, že ne, jakože hraniční poruchu má a že jo, jako bylo to drsně řečeno, ale že s těma drsnýma věcma vlastně souhlasí. Což je fakt zajímavý, že někteří hraničáři jsou ochotni tohleto přiznat a jiní ne. Ale OK, u toho bych se pozastavila nad tím, že u každého se tahle ta nemoc může projevovat jinak. Co je to hraniční porucha osobnosti? U poruch osobnosti jde o to, že jsou částečně vytvářeny prostředím ve vašem dětství a traumaty, které si z dětství nosíte a které nejsou správně zpracované, takže to ovlivňuje i to, jakým způsobem přemýšlíte, jakým způsobem vyhodnocujete situace, navazujete vztahy a tak dále. Samozřejmě hraniční poruchu si můžete vygooglit a dívat se na nějaké speciální videa. Upozorňuji, že tohleto video točím z pohledu pacienta, ne profesionála, takže to je v podstatě o moje subjektivní zkušenosti. Ale u všech hraničářů platí to, že byli zkrátka citlivější a víc emočně nestabilnější už od narození. A v útlém dětství jim zkrátka chyběl pocit bezpečí, měli třeba neúplně dobré vztahy s rodiči, nebo rodiče neměli dobré vztahy mezi sebou. Zkrátka byla tam taková ta vnitřní nejistota a neustále prostě pocit, že jsou na všechno sami. A na tomhle je zajímavé, že třeba když mi hraničáři popisovali ty traumatické události z dětství, tak kolikrát jsem zjistila, že všechno, co vyjmenovali, jakože šikana, rodiče se hádali, jeden prostě rodič byl chladnější a takhle, že prostě se necítili v bezpečí a tak, tak vlastně jako já taky ve svém dětství jsem měla tyto momenty a měla jsem kolikrát namíchaný úplně stejný koktejl, jak mi právě ti lidé s hraniční poruchou říkali, s tím rozdílem, že já hraniční poruchu nemám. Já jakože nemám žádnou poruchu osobnosti, mě stačí ta bipolární porucha, jo, to je, stačí. To znamená, že ta přecitlivělost, s kterou se to dítě narodí, hraje pravděpodobně mnohem větší roli, než jsem si třeba jako já myslela v tady tomhletom. A všimla jsem si jedné drsnější věci a to je, že
z Hrančarů, se kterými jsem se bavila, vlastně vypadlo, že si během života prostě prošli nějakou formou zneužívání. Víte, co tím myslím. Takže zkrátka hraničaři žijou s těma kontrolkama, že vlastně nemůžou věřit nikomu, ale zároveň strašně potřebují blízkost ostatních lidí, protože ji v dětství neměli. Kdybych to měla suma sumárum jako jo, takhle zkrátit, tak vlastně kdyby tohle je ten hlavní problém a proto je to nemoc, která je utvářena právě v průběhu dospívání člověka a ten člověk v podstatě nedospěje. Hraniční poruchy je strašně těžký vysvětlit, jako v čem ten problém vlastně spočívá, protože řekněme, že tady ta nemoc způsobuje, že daný člověk je mnohem, mnohem citlivější a má třeba větší jako výbuchy vzteku, má větší výkyvy nálad. Takže právě ta podobnost bipolární poruchou je v tom, že já mám třeba mě 2 měsíce depresi, jo? Pak mám měsíc klid, pak mám měsíc hypomány, jenomže u hraničáře ta emoční nestabilita je tak velká, že jednu dobu se sami smějou a jsou nejšťastnější na světě, pak řeknete jednu větu špatně a bum, a najednou jsou v depresivní fázi několik hodin nebo dní a právě nikdy nevíte, jak dlouho to bude trvat, nikdy nevíte, co vlastně přepne další ataku, dalo by se říct, nevím, jestli tomu říkat i epizoda, protože jsou poměrně krátké v porovnání s bipolární poruchou. A tady ta nestabilita samozřejmě vede k tomu, že připadá mi, že spousta hraničarů se vlastně chová jako teenageři, že z toho jak kdyby nikdy nevyrostou. Protože když jsme teenageři, že jo, tak se vám bávají hormony a to se každý chová jako hraničář, jo, když je prostě puboš a něco se mu stane, tak samozřejmě jako jo, vyletí hnedka, všechno je mnohem dramatičtější, než by mělo být a tak. A přesně to jsem prostě vždycky u hraničářů viděla tady tohleto. Ale jako neviděla jsem to jenom z toho špatného úhlu, bylo to prostě takové to rizí mladické nadšení pro věc a tak, prostě člověk je rád, že je mezi kamarády, že prostě s člověkem, který ho má rád a tak, jakože ty silné emoce fungovaly v obou směrech. A teďka se nabízí otázka, dobře, když člověka s touto emocí hospitalizujete, tak jako jaký je další postup? Což, jak pravděpodobně hraničáři potvrdí, je docela dost nejasné, protože když hospitalizujete někoho s depresí, nebo s úzkostí, jo, nebo s bipolární poruchou, s mánií a takhle, tak je to celkem jednoduché, nastavíte léčbu, protože na tyhle ty nemoci fungují léky a čekáte, až zaberou a až se člověk dostatečně rád dohromady na to, aby mohl zase vyjít ven a prostě žít normální život, fungovat ve společnosti a tak dále. Ale co uděláte, když jak kdyby zárodek toho problému tkví vlastně v osobnosti toho daného člověka, na to léky nejsou, na to funguje jenom dlouhodobá terapie. A na té hospitalizaci víc než kdekoliv jindy jsem se utvrdila v tom, že si s prominutím hraničáři komplikují léčbu sami. Z mého pohledu největší problém, a to jsem prostě tam s nima řešila i tak, jako bavíme se o tom otevřeně, bylo, že tyhle ty své silné výkyvy nálad chtěli řešit krátkodobě a nikdy se nedívali na dlouhodobou léčbu. A pokud ji viděli, tak tu pozornost na ní neudrželi úplně dlouho a vždycky nějakým způsobem sabotovali. A jak ráda říkám, připadá mi, že člověk s touto poruchou velmi spoléhá na hromosvody svých emocí, co tím chci říct. Když máš silné emoce, které prostě třeba trvají delší dobu, on neví, jak je zpracovávat, potřebuje se něčím uzemnit. A uzemňuje se návykovými látkami, anebo vztahy. Nikdo se tak nehádal o lécích, jako hraničář. O tom, že potřebují zvýšit dávky konkrétně. Například, když je tam pacient z toho důvodu, že je závislý na nějakých lécích nebo na alkoholu, prostě na čemkoliv, a je tam teda jakože primárně, není tam primárně kvůli hraniční poruše, ale kvůli tomu, jak nezdravě funguje s touto nemocí, což právě můžou být i návykové látky a právě anebo pokusy vzít si život, to tam právě bylo. A tahle ta emoční nestabilita sebou nese prostě problémy s úzkostmi, s depresemi, jo, prostě plačtivost, disociace, prostě všechno možné. Může to samozřejmě i vést k nějakým halucinacím a tak, jakože fakt člověk je strašně napnutý. Takhle, já si to umím jenom tak jako lehce představit jako bipolár, jako měla jsem určitě tyhle své nestabilní období, které potom prostě vylečila moje léčba, jenomže to je právě ono, já jsem jim potom říkala, že já beru antipsychotika, to jsou léky proti bipolární poruše a schizofrenii a většinou hraničáři brali prostě benzáky, něco jako Rivotril, Neuro, Lexaurin a tak, jako na uklidnění prostě, aby spali. Ale potom, když prostě slyšeli, že já beru nějaký větší kalibr, tak se hnedka ptali, co to je a hnedka prostě na vizitě doktorům řekli, proč jim to taky nepředepíšou. Jakože chtěli víc, víc a víc.
a pokud jim to doktoři nechtěli předepsat, tak jsem byla strašně překvapená, jak rychle dokázali někteří rančáři vytáhnout tu kartu, ale jestli mě teďka pustíte nebo jestli mi to nezvýšíte, tak prostě jako já si něco udělám. A doktoři většinou samozřejmě na to reagovali, že bohužel, že to prostě zvedat nemůžou a že pokud jako bude ten člověk dělat problémy, tak ho můžou pustit. Na to samozřejmě někteří hrančáři reagovali přemrštěně, že když mě teďka pustíte, tak já prostě půjdu domů a něco si udělám, jo, a tak, a bude to vaše vina. Takže tam potom jako, takže tam bylo vidět, že jako jak rychle dokáže hrančář přejít do téhle té manipulace. Pozor, do té manipulace, o které jsme se kolikrát bavili ve videích, že to z pohledu hrančáře nedělají schválně. OK, ale stává se to. Tam jde o to, že svět není černobílej a není to o tom, že hrančáři jsou jenom oběti nebo jenom prostě predátoři, kteří prostě jako kdyby manipulují ostatní lidi. Pravda může být obojí. Tonoucí se z té blachytá, ale taky prostě raněný zvíře nejvíc štěká a kouše kolem sebe, že jo? Prostě všichni kolem sebe kopeme, když se nám něco nelíbí a když jsme prostě zahnaní do kouta. A proto měli často problémy s autoritami, prostě vznikaly tam i situace, že se potom pašovaly léky, nebo prostě, že pacienti nechtěli poslouchat doktory a prostě brali to jako nějaké rebelování, které ale ve výsledku ve světě dospělých nikoho nezajímá. Jakože to, že chcete rebelovat a že schválně řeknete, jo, doktoři mi řekli tohle, ale víš, jak já to stejně neudělám, protože to a jako no one cares. Protože v reálném světě vám nikdo nezatleská za to, že se spíráte autoritám. Ono to ve výsledku jediný, k tomu, kdo tím škodíte, jste vlastně vy sami, protože ti doktoři tam jsou od toho, aby vám nějak pomohli na nohy, ale pokud to budete neustále sabotovat, tak jako oni vás prostě přemlouvat nebudou. A v tomto případě právě nemám ráda takovej ten přístup, že ale jsou to doktoři, ty by to měli udělat za mě. Ne, ne, ne. Tam prostě, pokud jste dospělý člověk, který má nějakou psychickou poruchu a jste tam prostě dobrovolně, tak oni vám jako nabídnou pomoc, ale nebudou vás přemlouvat. A jako tohle to neříkám proto, aby to ve vás znova spustilo, takový ten pocit opuštění, je, jsem na všechno sám, toto. No jako, no je to v podstatě, je hezké vědět, že pokud chcete změnu, tak stačí, když u ní začnete vy a zbytek se poddá tak nějak časem. Jakože to není vlastně špatná věc. A tady ta dynamika prostě rebelovat proti autoritám je neúčinná a hlavně zbytečná, zbytečný výdej energie. Když jsme u zbytečného výdeje energie, druhá věc, kterou se rozptylovali pacienti, byly vztahy mezi pacienty, které tam jako samozřejmě byly navazovány a není to jenom kvůli tomu, že bylo prostě smíšené oddělení, protože ti lidé, co se tam zadali, tak nebyli jenom na jedno pohlaví. Jakože těm bylo celkem jedno, jestli jsou s holkou nebo s klukem, jo? Takže neřekla bych, že rozdělené oddělení by něco jako změnilo. A hádejte, kdo primárně navazoval vztahy s pacienty. Bylo to zajímavé kombo, byl to vždycky člověk, co je závislý na nějakých návykových látkách a hraničář. A řekněme, že se rozptylovali touhletou romancí na psychiatrické léčebně. Já jsem sama byla překvapená, jak hrozně málo stačí k tomu, aby hraničáři ukončovali vztahy, které měli mimo léčebnu a v podstatě navazovali nové s člověkem, kterého vlastně vůbec neznali. A nevím, to potřebuje slyšet, ale z největší pravděpodobností svého budoucího manžela nebo manželku nenajdete v psychiatrické léčebně. Svým způsobem na tom bylo hrozně roztomilé to, s jakou ochotou hraničáři prostě dělali chyby. Jakože opravdu tam byl nějaký nový člověk a často ke mně prostě hraničář přišel a řekl, tohle to bych asi neměla dělat, ale tyjo, já teďka udělám chybu. Myslíš, že je to chyba tady tohle, že chci tady s někým navazovat vztah? A já jsem řekla, ano, objektivně je to velká chyba, nemáš to vůbec zapotřebí, ale prostě, ale mě to k tomu člověku prostě táhne a já nevím, asi si nemůžu pomoct. A já jsem říkala, ale můžeš si pomoct, stačí se rozhodnout a zkrátka to nedělat a tak. A prostě uděláš chybu a oni mi to odkývali, jo, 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 asi máš pravdu a šli a přesně tu chybu udělali a začali si s tím člověkem, nebo začali prostě jakože tam si jako moc začít nemůžete, ale prostě zkrátka, jak kdyby navazovali nějaký vztah. A všimla jsem si další zajímavé věci. Vím, že hrančáři tvrdí, že jako nemanipulují záměrně, ale ta nezáměrná manipulace je taky perfektní. Jak jsem řekla na začátku, tak když si na to vzpomenu, že každý hrančář si najde svého bipolára, tak přemýšlím, jestli to nebylo zrovna aplikováno na mě, protože když se objevil nějaký člověk, který se hraničářovi líbil, tak z nějakého důvodu
se hraničář brutálně zaměřil na věci, co mají ti dva lidé společného, aby to působilo více osudověji. To říct, třeba když ten nový člověk měl nějakou zálibu, kterou prostě jako nějakou svoji vášeň, tak najednou se to stalo vášní i toho hraničáře. Jakože předtím to třeba byla věc, která ho lehce zajímala, jenom tak jako okrajově. Ale teďka to byla pro něho příležitost, jak se napojit na toho nového člověka skrz tady tuhletu společnou zálibu. A najednou wow, najednou to působilo osudově, romanticky, najednou tam byla jiskra a byli v tom strašně dobří. Zkrátka, vlastně můžu hraničářům říct, že přesně tyto situace vyvolávají v lidech dojem, že jsou manipulováni. Tohle je ten způsob manipulace, který vlastně u této poruchy a nebo u narcismu vlastně vidíme. Ale zase z pohledu hraničáře je to prostě touha po blízkosti, touha najít k sobě někoho, s kým budete prostě zajedno a prostě jak kdyby najít svoji druhou polovičku a tím pádem vlastně hledat veškeré způsoby, jak se tomu člověku přiblížit co nejvíce. A to se samozřejmě zpočátku daří, jenomže postupem času prostě tady tahle ta maska dokonalého souznění a tak začne opadat a co si budeme povídat, jako všichni zpočátku skrýváme svoje negativní vlastnosti anebo prostě jako kdyby nerozbíráme je tolik a tak. Je zbytečné si tam něco vůbec začínat, protože takový, jací jste vevnitř, nemocní a zrovna v nějakých akutních, s nějakými akutními problémy, tak takový nejste venku. A za tu chvilku prostě nemůžete člověka poznat natolik, aby z toho byla prostě láska na celý život. A nejhorší na tom bylo, že ti noví lidé, kteří právě najednou pocítili tu blízkost k tomu danému hraničáři, tak nabyli pocitu, že fakt je to tak osudový a že to tak úžasný, jakože měli úplně popletenou hlavu neuvěřitelným způsobem, to jsem jako celkem hleděla. Takže z toho ale pramení a to je ten strach lidí, nebo to, co se vyčítá hraničářům, že dokážou být manipulativní. A že potom, i když to nevyjde, tak hraničář se cítí vlastně jako oběť celé situace, i když třeba na ní měl velký podíl. A tím pádem místo toho, aby se člověk zaměřil na léčbu, tak právě má ještě o další problémy víc. Máte potom problémy s doktory, máte potom problémy jak kdyby vztahové s ostatními lidmi a tak. Spíš bych řekla, když jste hospitalizovaní, fakt se zaměřte na sebe, na svoji léčbu a zkuste jak kdyby odolat. Neříkám, že tam nemůžete mít kamarády, já tam kámoše měla. Ale nedovolila jsem, aby prostě nějaké vztahové problémy nebo problémy s doktory ovlivnily průběh mé léčby. Prostě jsem se chtěla co nejrychleji dát dohromady na to, aby prostě mohla jít potom ven. A užila jsem tam prostě spoustu srandy i na té hraničářce, prostě říkám ranařka do teďka, protože jsme byli osobnosti dost podobné, takže není to tak, že prostě každý hraničář je jako kdyby křehká květinka a tak, ne, opravdu jsou to často prostě silný, drsně vystupující lidi, řekla bych, a samozřejmě mají svoji hrdost, nelíbí se jim, že třeba spoléhají na ostatní lidi a tak. Záleží i na ostatních prostě osobnostních rysech. Velký rozdíl byl, když jsem potkala člověka, který měl diagnostikovanou hraniční poruchu osobnosti, to znamená, jestli prošel všemi testy a tak. A potom, když jste potkali člověka, který má jenom hraniční rysy. Například lidé, co měli jenom rysy, tak prostě nejednali zas tak impulzivně. Jakože dokázali prostě trošku jak kdyby s odstupem si říct, OK, teď nezbytečný se takhle chovat a tak. Jako jo, záchvaty taky měli, ale nesabotovali svoje léčbu tak vehementně, jak opravdoví hraničáři, tak bych to řekla. Ale zároveň jsem si z hraničáři prostě užila nejvíc srandy všeobecně. Je to možná je to i tím, že jsem podlehla tady tomuhle jejich kouzlu, že jak jsem řekla, že proč si každý hraničář vždycky nesmí vypolára, tak mi také vlastně dochází. Možná, že fakt na mě znova zkusili to zrcadlení a možná, že se pak napojila zase na to, co máme společné. A vlastně se mnou udělala úplně to stejné, jako když potom prostě navazovala vztahy s jinými. Ale jak jsem řekla, jako asi to není úplně prvoplánová manipulace, protože ve výsledku byli jedni z nejvřelejších lidí, byli prostě nejvíc empatičtí, nejvíc prostě přispěchali někomu na pomoc, když mu třeba nebylo úplně dobře. Takže je tam strašně těhle těch moc protichudných věcí, ale nejvíc bych chtěla zdůraznit to, že když máte nějakou psychiatrickou diagnózu, tak jak já ráda říkám, měla by sloužit jako návod na to, jak s tím vlastně jakože pracovat. Prostě když dostanete diagnózu, soupis symptomů a způsoby léčby, tak toho se máte držet. Ale pokud někdo bere diagnózu jenom jako výmluvu, jakože jsem takhle přelétavá, protože jsem hraničářka, nebo prostě jsem takhle manická, utrácím prachy prostě všude možně, protože mám prostě bipolární poruchu, tak se s tím všichni smířte, tak prostě je to debilní.
A je to právě ten dětinský přístup, který komplikuje dlouhodobou léčbu. A ano, zmiňuji to zrovna u hraničářů, protože tam je strašně těžké rozeznat, co je prostě normálně jako povahové vlastnosti nebo i špatné vlastnosti toho daného člověka, anebo jestli je to fakt ta hraniční porucha osobnosti. Tím chci říct, že si nemyslím, že by se mělo lidem s diagnozami odpouštět úplně jakékoliv chování, jenom protože jsou prostě nemocní, všichni máme nějakou zodpovědnost. Což bych řekla, že jako jedna z nejhorších zpráv, co může být, a na druhou stranu vlastně jedna z nejlepších, protože s tím životem můžete udělat opravdu, co chcete, jenom prostě se musíte možná s touto diagnózou snažit mnohem, mnohem víc než ti ostatní, což pro vás může znamenat vlastně hlavně to, že co vás nezabije, to vás posílí. A pokud si procházíte velmi nestandardními situacemi, se kterých se prostě musíte poučit a naučit se s nimi pracovat, tak potom prostě normální problémy v životě by už vás tolik asi rozhazovat nemuseli. Nebo u mě s bipolární poruchou to aspoň teda takhle mám, ale vím, že samozřejmě hraniční porucha osobnosti, to je úplně jiný svět. Takže to bylo pár historek, které jsem se naučila z hraničáři. Takže kdybyste ještě k tomuto tématu chtěli něco říct, klidně napište do komentářů. A kdybyste chtěli další video na tohleto téma, můžeme se o tom pobavit dál. Takže skvěl jsem duši a krem v vlasech. Zdravím já. Čau, čau.